To je ráj, víc. To je žrádlo. No, říkám, že ráj. Nesmrtelný děda Homolka, alias Josef Šebánek, neměl nikdy předtím, než ho objevil pro filmovou kameru Miloš Forman, s herectvím nic společného. Byl to herec neškolený, filmové scénáře nečetl a měl problém si zapamatovat více než dva řádky textu. Přesto jsou jeho výkony z filmu Lásky jedné plavovlásky, Hoří má panenko nebo Ekce homo Homolka nezapomenutelné. Kdyby bylo na mě, já bych to sem zahnal ty lidi všecky a povinně. A viděla bys. Viděla to. Šebánek přinesl do českého filmu typ dobrotivého jadrného chlapíka, který v životě nehledá nic většího než kousek klidu a pokoje. Od jeho smrti letos uplynulo přesně 40 let. Já jsem se těšil na tu Spartu jak malej kůka. Ale dědek na smrtelné posteli a dědek na smrtelné posteli. To se nedá nic dělat. Miloši Formanovi ho představila žena jeho dvorního kameramana Miroslava Ondříčka. A režisér měl okamžitě jasno, komu dá hlavní roli ve filmu Lásky jedné plavolásky. Slavná postelová scéna s Vladimírem Pucholtem a Miladou Ješkovou je dodnes nepřekonatelná. Pojď si sem lehnout, já si lehnu sem a je to vyřízený. Dělejší, co chceš. Moc se nenatavu, nebo ti vrazím. Josef Šebánek o technikách herectví nevěděl absolutně nic. Byl zvyklý bavit společnost a v každém filmu hrál především sám sebe. Od režisérů dostal možnost říkat věty ze scénáře vlastními slovy. Proto je většina jeho dialogů dodnes živá a nešustí papírem. Přestože hrál sám sebe, byl tak přesvědčivý, že mu mohli závidět i vystudovaní herci. Existence prd. Hurá! Šebánek byl pořádný chlapík a kameraman Ondříček vzpomínal, jak všichni zůstali překvapeni stát nad jeho urostlou postavou ve filmu Hoří má panenko, kde se hasiči po požáru sléknou, aby se umyli. Ve skutečnosti Šebánkovi v té době už v těle rostl rakovinný nádor, který mu byl na poslední chvíli odstraněn z močového měchýře. Já ti řeknu, na čem záleží pověz boru. I když byla operace úspěšná, kombinace léků mu způsobila další problémy. K srdeční nedostatečnosti se přidala cukrovka a následně problémy s ledvinami. Co je na tom jasný? O tobě je všecko jasný. Budeš ví, ne? Co budeš zařizovat? Tom vole je rozkradená. Poslední díl homolkovské trilogie už Šebánek točit nechtěl. Necítil se na to. Nakonec se nechal od režiséra Papouška přesvědčit, aby ještě jednou hrál. To přeci každý civilizovaný člověk ví, že když tluče a někdo na něj zatluče, že na něj tluče proto, aby nekou. Rodina však na něho už musela dohlížet. Při scéně, kdy Šebánek nese na zádech herečku Ludmilu Roubíkovou, se cítil tak mizerně, že se členové štábu obávali, že skolabuje. Přesto scénu ještě dvakrát zopakoval. Ježišmarja, paní, přeci se mi nebudete bavit na zádech. No to si neumíte představit, co to bylo. Kde ležíte, tady nemáte? Tamhle v rohu. Po zádech jsem vám měla. No to by... Šebánek v životě hýřil radostí, veselým, optimismem, fyzickou i mentální silou a leckdo by mu hádal, že tady bude do 100 let. A zhůru na Klondike. Opak byl pravdou. Nemocný a vyčerpaný herec zemřel v pouhých 61 letech. Poslední rok svého života musel spát při rozsvíceném světle, neholil se, protože ho to vyčerpávalo a už nechtěl být ani na své milované chatě na Orlíku. Ještě mnoho let po jeho smrti v roce 1977 mu chodili domů z Barandova nabídky na komediální role, které ale už nebylo kým obsadit. Česká kinematografie dodnes za Josefa Šebánka nenašla náhradu.